já to vidím. No určitě, to mělo být dávno zastavený. Je to, já to taky cítím. Ale ne, já to mám z toho hasičáku. Jo. Kolik jich tam zaučilo těch hasičáků? Jeden? Já jsem vytlácel svůj vlastní a ještě někdo tady co zastavil, tak vytáhl tomu autobusákovi taky hasičák. A já na něj žuvaj odevřel zadu dekl a on stál a neodevřel, to byla trouba. Ale jsou rychlí kusy. Jo, jo. Jenom prdel autobusu, to je zajímavé. Včera zase v Rozměru hořelo trafo na tom, na Žampachu. Na Žampachu, tak od toho chytal les. Asi jo, no, to jsem ani nevěděl, já jsem viděl jenom ten hořící transformátor. No, hořel les, potom tam byla i helikoptéra. No, hrozně moc aut, furt jezdili asi 3 hodiny. Pak letěli pak na to, do Světic, Uříčan. Jo. Vedím. No jo. To mají. Ale vůbec, kdyby to otevřel ten dekl, tak jsem to uhasil. Přes ty mřížky to nejde uhasit. Tím hasičákem malým. No, to jo. Fuj. Ale furt to hoří, jo. Náplně. Jsme chtěli s manželkou na večeři, mám dneska výročí, tak jdem do... Gratuluju. Kdyby jim aspoň přines ten klíč od toho deklu. Tam že má baťovka na sebe. To je to rvou skrz světlo. No, jasně skrz světlo. Když tam je dekl vzadu, jak je taky dekl, kdyby ho otevřel, tak to uhasíme. A on toho neměl ten klíč? On tam stál v autobuse a telefonoval, ty vole. Hlavně to tady se snažil nastartovat. Říkám, vyser se na to. Tak to upálil, že jo? Ty vole. Rozstavil vole kabely od baterek a kupil to. No, jí to vylomí, tam to rozstavil. A šikovný kluci. Jo, ale vylomí to. Pěkně. Teď nám to tady bude válet týden, ty vole, ten autobus. Jak to? No, než to otáhne Arriva. Ještě to furt hoří. Ten maze, on to hoří, ty vole. To už hoří sedačku tam. Takový, že to je jenom horší a horší, jo. Tak říkají se to tak rychle, většinou to bývá tak 5 minut a je to v půlce autobusu. Já jezdím taky s autobusem totiž v Praze, ale...
Zvláštní, že jenom 2 auta. A už jedou další.